Ty vole, tahle hračička mě stála 3 litry a furt nevěděl, k čemu to je. Násrad. Já jsem si nejdřív jste měl jiný... Už stále některé věci nechápu. Já jsem teda s ním nejdřív měl teda jiný plány, ale... Jo. Bez komentáře nemusím zacházet. Nechte si to na doma. Jako prostě, stejně v té kameře necháš někde vidět, vole, ty vole. Myslíš? No, když si ji postaví, no. Nechci to A Láďa zase perlí, Ty jsi takový pták. ale ty tu kameru neschováš prostě, jsi v prdeli, tak jak je tak. Všechny tvoje záměry a úmysly, to koše prostě. No, Bůh ví, jaký máš ty záměry a úmysly. Ne, já to jen komentuji, jo, prostě. To je všechno, ale... No prostě, on to má v úmyslu, že jo, ne? Jo. No je fakt, že se takový společnosti někdy začínám bát, vole. To všichni, hele.